Choplifter je hra na hrací automaty, ale já ji budu hrát na NESu, takže to předpokládám, že bude nějaká jednodušší konverze z toho automatu. Jo, podle grafiky už to vypadá hodně jednoduše. A jde to dokonce pro dva, jo? Asi na střídačku bych si tipnul. Takže já si to dám pro jednoho. Je, vypadá hezky. Já myslím, že musím letět doleva. Au, tak to bylo rychlý. Já se totiž můžu tím vrtulníkem lítat do stran, ale on se neotáčí automaticky. Já musím tlačítkem se otočit. Můžu házet takhle bomby, nebo oni jsou to vlastně střely, ale dopředu jako ke mně. Nebo pod sebe, no. Taková speciálně 3D hra. No tak to mi moc asi nepůjde, tohle. Game over. Jak dlouho to trvalo? Asi 30 sekund. Tak znova. Ještě to otáčení, počkat, když držím, jo. Proč jsem do toho vletěl, teď oni byli tak hodní a stříleli dopředu. No a cílem je teda najít zajatce a odvíst je zpátky na základnu. To střílí hrozně pomalu, na automatu to pálilo jako blázen, aspoň co si pamatuju. Na stíhačku jsem sundal. Tady jsou nějaký baráky. Tady. Teďka já tady budu se přistát. Tady ale hrozně živo. Kde jste? Lezete? Tady vyjíždí tank. To asi musím zdrhnout, nebo co s ním mám sakra províst. Oni zalezou. A jak si sednu, tak oni zase vylezou. Se na automatu dělalo tak, že tím vrtulníkem se jako poskakovalo nahoru. Ne, zrovna jsem byl plnej. Oni si ty tanky vždycky začali myslet, že jako odlítá ten hráč, tak zase zalejzali. Takže tady je to ovládání nějaký horší. A tamhle nahoře jsem viděl, jsem se ještě nepodíval. Životy, skóre, palivo dokonce tady mám. Ono mi ubývá, když jsem na základně. A tamhle L, to bude asi kolik mám lidí na tom, na palubě. A S, D, to nevím. To ještě musím zjistit. Jačka, tuhá. Ale ne, ale on se nějak zpomaluje ještě ke všemu. Já snad neodvezu lidi ani z prvního baráku. Ještě neznamená, že je odvezu, když je naložím, jo, protože... Tady jsou všechny ty nepřátelé furt. Dělejte! Tanky jedou! Ne, nezabíjejte mě. Zajeďte pryč, já už jsem jako pryč. Je asi nějaký jeep. Dobrý. Ježíš, ještě někdo tam, já už jdu pryč. Vypadá, že to přežiju. Sakra, dělo jsem netrefil. Brzdil jsem. No tak takhle to nepůjde. Neříkám, že na automatu by to bylo lehčí, ale možná jo. Zkusím ještě takhle to tady zbombardovat. To se taky občas používalo, no tak takhle netrefím vůbec nic. Možná ty tanky. Ale žiju. Už ne. Takhle ne. Musím normálně to pokosit a pak... A spíš dát pozor cestou zpátky. Zatím mi takhle se tam dostanu. To je v pohodě. To všechno zkosím. Tady dokonce i naberu. Tady kdybych se takhle otočil a teďka bombardoval ty tanky, jo, tak je zabiju. Teď ale zase nezabiju, protože to bombarduju níž. Ale zase nezabiju... ...to auto, co tady jezdí třeba. No, nejsou tak nebezpečný ty tanky. Jsou... Co je? Jak to? Nedošel mi benzín. Zrovna jsem byl narvaný lidma. Tady nikdy neletěla ta stíhačka. Aha. Tak znova. A já si myslím, že těch baráků je tam víc. V tom prvním levelu. Já nedokážu odvíst ani nikoho.
Dobře, chtěli jste to, vemu jenom dva a nazdar. Otoč se. Počkat, já to vemu jinudy. Abych jim překazil ty jejich plány stejný furt. Tak, tady je vysadím. Co jezdíš u mě? Jo, jsou jako safe, jako zachráněný. Zachráněný dva. Na palubě jsou L, to nevím proč L. Jako land. A nevím, jestli by se takhle pomenovalo. Musím letět. A D nevím. Tady tu ten raketomet bych měl ještě sejmout. To auto nejde zastřelit, nebo co? Jo, to bude možná level. Ha, teď jsem tě vyčích. A sakra. Ale na první život dobrý, jsem něco odvez. A zničil jsem ty raketomety, tady bude ta stíhačka, ne? A tentokrát je dole, to v pohodě. Kolik těch lidí tam bylo, proboha? No, to už je všechno. Tak ještě to dovíz domů. No, ale to znamená, že budu muset jít ještě pro další, že jo? Pro další barák. Nebo už je konec? Vypadá, že ne, sakra. Au, se mnou už je konec. Tak já musím letět dál teďka. Já myslím, že tady se do dalšího levelu nedostanu. Jak na to koukám. No, tak už je to prázdný. Co to je? Jaký divný rakety to tam vypouští, to silo. No, takže konec. Já se teda zkusím, počkat, sem to opravdu nejde, no nejde. Co to je za to? S tím mám dělat? Nejhorší je, kdybych si našel video někde na YouTube, jak se to má hrát. Protože bych rád tvrdil, že to nejde. Tak mi to ukážou, jak to dohrajou na první zátah. Tak já tady ten nechám, se podívám aspoň dál, jak to tam dál vypadá vůbec. Druhý barák. Co to zpomaluje? Nic tady není a zpomaluje se to? No to vůbec třetí barák. To vůbec nereaguje ten vrtulník. Vidím, že tam vylítne stíhačka. Tak okamžitě chci letět dolů a ono to sotva to se to pohne a už je poměr. Tak co s tím? No, to... Ještě můžu zkusit jako zařadit zpátečku. Teďka netrefím ani barák. Zpátečku? Hezky, to jsem to vykličkoval. Tohle by nedokázal ani ten profík, co to dohraje na YouTube. Aha, když se hodí zpátečka, tak se tomu dá vyhnout. Teď něco hodně bouchlo. Jo, tady už je konec, aha. To jsem přesně čekal. Celou dobu tam jede čumít s tím dělem někam, že mě zastřelí. A možná by stálo za to nejdřív takhle celý vyčistit. Potom pozbírat teprve ty lidi, nebo začít sbírat. Až na tady tu blbou divnou raketu. A tady nemůžu letět dole. Já tady musím letět úplně nahoře. A nebo ještě zkusím letět úplně dole. To je blbost, to mě zabijou ty děla, že jo. Letím takhle. Stíhačka taky lítá dost nízko. No, mě zabijou děla. Tady nejdřív smíst ty děla a potom lítat takhle nízko, aby mě nezabil jeep, nebo to mě zabije stejně asi. Už dělám blbosti. Nevím, kolik se mi jich vejde na palubu, jestli mám nabrat celý ten barák. Asi jo. No. Tak znova. D6 jsem tam měl. Co to bylo? Kde se to tam vzalo?
Dio 0. Dunlá. Nestřílej po mně, ty džípe. Jdi do háje. No, já jsem tam furt ty raketomety, takže musím být furt tady nahoře, no, a je po mně. Do jedna. Jako smrt, jo. Smrt jedna. Do 8. Aha, kolik mi jich umřelo, těch zajaců. No, i se mnou asi. Jsem jich měl 7 na palubě, plus já. Takže jsem je všechny nabral a zabil. Taky dobrý. Nebudeš tak často střílet. Budeš. Dvakrát ten jeep. Já jsem ho zased. Toho člověka, on umřel. Du 9. Se tam natáh, tak nemá líst pod lyže vrtulníku, wow. To nešlo ani nikam uhnout, to se ani nedalo. Cože? Přes 13 smrtí, restart. To mi chcete říct. Že ta hra, když zabijete 13 lidí, nebo víc, takže když jste někdy dál, tak vám to restartne a pustí vás od začátku, aniž byste ještě úplně vůbec vlastně umřeli. To si dělá srandu, ne? Tak já se horko těžko budu dostávat do druhého levelu, jakože se tam nedostanu. A pak zasednu jednoho člověka umylem a ono mě to resetne. To je dobrý, to je dobrý nápad. No, ukažte mi, jak se to hraje, to chci vidět teda. Dobrý, no. Čekal jsem to. Takže já jim budu ukazovat, jak se to hraje. Si to takhle nastavím. Ne, nezasednout. Je všechno. Teď domů a nikdo mě nezabíjí, tady když vyletí stíhačka, tak okamžitě dávám zpátečku. Dobrý. Proč to tady nikdo nechrání, tady si jezdí nepřátelský jeepy. 8 zachráněný, to je asi rekord můj. Musím být připravený dávat zpátečku. Ještě nízko. Nikoho jsem nezased. Co tady dělá tak daleko, blbec? Já už jsem chtěl letět domů. Kvůli němu tady zařveme. Na druhou stranu se otoč, no. Zpátečku, připravenou zpátečku. Až tam letí ta stíhačka. Teď. Dobrý. Oh, rekord. Ono mi to dodává palivo. Když je vysazuju. Dostal jsem život. Oh, takový úspěch. Připravená zpátečka. To bylo těsný. To asi nejde zničit, to silo. Tam jsou zase pozemní cíle. Ten jeep se mi tady nelíbí. Zničeno. Dělejte, nasedejte, kam chodíte. Ten jeden utek. Já jsem ho viděl. Pojď pro boha. To je všechno. Rychle, rychle, rychle domů. Zpátečku připravit. Tomu uteču. Zpátečka.
Mám ji v pohotovosti, mám polovinu benzínu, furt jsem se lek, že jsem, už jsem řadil zpátečku a nepotřeboval jsem. To je takový parchant! U mě na základně tam má být vzdušná obrana. No tak ty, jestli jsem měl šanci, tak už je po ní. Ještě tam je, myslím, jeden barák, no ale... To už přece nemůžu zvládnout, takovou dálku. A nebo prostě buď mají umřít, anebo je zachránit. Až tady už nebudou žádný lidi, tak jsem v dalším, no. Hezky. Byl takový úplně divný manévr, ale vyšlo to. Naserejte, dělejte blbci. Už je všechno. Rychle domů. Zpátečku mám připravenou. Dobrý, tady není potřeba. Já se mě zabiju těsně na základní, že jo? Ty to říkám. Ještě tenhle blbec. Dobrý. Žiju. No už je to všechno. Další level. 25 jsem jich zachránil. 24. O, přes 20 jsem jich zachránil. Takže jdu do dalšího, 10 000 skóre, bonus. Je, yeah, voda. Takhle daleko jsem se nikdy na automatu nedostal. Au. Musím to ještě jednou pořádně. Asi střelí do zad. Au. Nemůžu letět na druhou stranu, tady se mi to nelíbí. Stejně tady zkouší, asi zbombarduju. Protože já se nedostanu k druhý lodi. Game over. Co to je? To je peklo. Ha, ale teda nečekal jsem, že se dostanu do druhého. Když jsem to viděl, tak jsem myslel, že neodvezu ani jedny lidi z jednoho baráku. A se podívám, jak to vypadá pro dva. No samozřejmě na střídačku, takže o ničem. No, to mě to netrefilo. Tohle už mě trefilo, dobře. To byla ale moje blbost, měl jsem to trošku přelítnout dál. Tohle je druhý hráč. Nemůže se nějak zabít takhle? Může, dobrý. Ne, tady se musí dát zpátečka. No ale přišel jsem teda na dvě taktiky, jenom jak to hrát. Ty se sebou prašť vozem. A sebou taky praštím vozem, pak si to dám normálně pro jednoho. Game over. Game over. Takže 20 zajatců mám zachránit. A když jich přes 13 zabiju, tak se mi to resetne a hraju od začátku. Geniální nápad od vývojářů. No, teďka jsem si to tady nerozstřelil. Tak jsem se radši zabil. No opravdu tady není jiná taktika? To je zase mě to připomíná nějakou hru, kterou někomu zadali. Prostě tady tu máme na automatech, předělejte ji. Tak se na to podívají. Je tam vrtulník, dobře, tak vydáme to. A vůbec je nezajímalo, jestli to jde hrát nebo nejde, nebo o co tam jde. A přitom tam třeba udělají to, že můžu toho zajatce rozsednout, že jo? Třeba jako teď, ty jednoho, no dobrý, já myslím, že dva. Jak jsem přežil. Vadí mi tady ta chybějící obrana základny. A to, že jsou tady jenom dvě strategie, jak to hrát.
To na mě začíná být nějaký hodnější, ne? A to tady nahoře takhle střílet a zařadit zpátečku, když tam vyletí ten vrtulník. Nebo teda... No, tady jsem to udělal blbě. Tohle to jsem měl zničit. Ale ono je to blbý, ono to... neumí střílet po zemi. Nevím, na co ty tanky teda střílejí, když ty lidi to nezabíjí. A mně se zdá, že to taky nezabíjí. No, ještě až můžou zabít takhle všechny najednou, tak proč by se namáhali, že jo? Game over. Tak ještě si to dám jednou. Ale to, že jsem se dostal do druhého levelu, to je absolutní mega výkon. Co jsem nečekal, že se kdy stane. Oni jsou zase za obrazem, ty blbci. No, tamhle mávají o metr vedle. Nemůžou udělat ty dva kroky. Se tady člověk snaží, riskuje tady život. No, aby je takhle krásně usmažil. Oni jsou schopni udělat ty dva kroky. Teďka už v tom baráku nikdo není, že? Oni všichni chcípli, no, bylo jich tam 8. Takže já musím k dalšímu baráku. Je tady. Se někoho zasednu. Mně přijde, že jsem zasednul teda zase 2. Jo, oni chtějí zabít mě, ty tanky, jasně, že když tam sedím. To jsou pozemní střely. Pěkně mě to trefilo, no. Přemýšlel jsem, co s tím, jestli couvnout. Ještě jednou si to dám. Tak, tady si sednu takhle. Nikoho nezasedávat. Co je? Mám to... Hrozně pomalu to letělo. Tak jsem trošku přidal, no. Ale já jsem myslel, že je to vymakaný, takže když se zabiju já, takže mi tam přijde jako jedna smrt navíc. Jakože pilota to zabilo. Jo, ono se to zpomaluje, aha, proto to bylo tak pomalý. No tak jsem zase, když tam je tak blbě. Je všechno. 7, no a jednou jsem zase. To odpovídá. Tak, bejt připravený na zpátečku, tyhle mě střelej dozad. Zpátečka, to jsem nemusel a dokonce ani nesměl, když byl níž. Takže zase 9 mrtvejch, ne? 8. Ale myslím, že bych se ještě do dalšího levelu dostal. Bejt potřeba dát pozor na to. A mít trošku štěstí. Když se to člověk už trošku naučí, tak už to trošku jde. Tady mi to zase bude střílet dozad. Tady si dá bacha na stíhačku. Teď jsem dával bacha, ale nešlo to stejně stihnout. To je opravdu chvilková věc. Ještě jednou. Já bych to měl na začátku dělat jinak. Nejdřív stoupnout úplně nahoru a pak se teprve rozletět, abych je trošku postřílel ty věže tam. Mám jich 8. No, brzdil jsem, nestačilo to. Čekáte, jak jsem to říkal nahoru. Teď. Jo, abych je takhle pokosil. Takže tady jsou všichni mrtví.
tyhle teprve zabiju. Ne, tak jsem se radši zabil sám předem. Už by tady mělo být všechno vykuchaný. Z těchto věží. Jo. To střílel jeep. Nezbíráme. Střílejí ty tanky úplně jinám. Ne, otoč se normálně. Z toho otáčí, kam se tomu zachce. No a teďka, jestli se vyhnu stíhačce. Podívu jsem se vyhnul. No teď už je to jenom o tom, že čekám tu stíhačku. No. A nebo tady ten jeep, který si vystřelí taky náhodně, kdy chce. A zabije mě na vlastní základně. To palivo by tam vůbec nemuselo být, podle mě. To v životě nemám šanci vyplýtvat. Dřív umřu. Tak, aspoň, že ten jeep mě nezabíjí, když jsem na zemi, aspoň to tak vypadá. Jsem mu zased a zabil mě tank. No. Aspoň jsme to viděli. No. A to zkusím ještě jednou. Furt mám takový nutkání, jakože ještě do toho druhého levelu bych to jednou zvládl. Dělo tam zůstalo. Tak, jste připravený umřít? Tady čeká to dělo krásně. Střelí nám do zad, ale já jsem s tím počítal. Teďka už jenom dávat bacha na stíhačku. Měl bych v pohodě. A ještě se tady nerozplácnout vozem. Tak, další pokus. Nebo teda další barák. Já teda nevím, kolik jich tam můžu celkem naložit, protože asi do dalšího baráku nemůžu hned letět, takže bych jich naložil víc než 8. Můžu taky zkusit, jestli se mi to někdy ještě poštěstí, ale když já se chci dostat do dalšího. Tady zase ty lidi jsou vedle. Tak 8. A nevím, proč on se otáčí vždycky takhle v obráceně. No. Co mě zabilo? Určitě jeep. Takže už tam mám jenom poslední barák, takže to ani nedám, i když ho zachráním celý. To se taky nestane asi. Nestane. Ještě mám jeden život. No nevím teda. To by mělo rovnou failnout, ne? No to ani neskusím. Když už to nemůžu dokončit. Co by mi to napsalo asi? Počkat, ne, takhle ne. Otočit. Rozletět a teď. No, takhle se to hezky pokosilo. On tady jedno dělo zbylo. Což, ale stejně. Hele, ono mě to nezabíjí, když... Ono jsem rozset. Když projedu tou stíhačkou. Tak zkusíme, jestli tam doletím, jestli kolik jich můžu nabrat. Osm, jo, jenom. Opravdu. Co mě to zase, co tam,
To střílí z toho sila nebo odkaď? Teď tam nic nebylo, ne? Teď jsem měl pomalou reakci a vůbec mě ta stíhačka nezabila. Divím se tomu. Asi mi to napíše, zachránil si málo lidí. To se ale nedozvíme, protože umřu. A restartuje se level. Pojďte sem, já vás vám beru. Sedm, ještě jednoho. Ještě tady máme místo na jednoho. Tady už to nikam nevede, ne? Jo, ještě. Aha, jsou ještě dva baráky. Tak osm, mám plno. Tak teďka budu koukat, co mě to tady zabije vždycky. Blží. Ale na stíhačku taky musím koukat. Oni tam nic po mně nevystřelilo. Kromě toho jeepu ze předu. No jo, tak jako šlo by dostat se ještě do dalšího levelu znova, ale tam bych stejně hned umřel. Takže co? Co s tím? Tak vypadá to hodně zjednodušeně, hlavně tady to hlavní menu a tak. Ta hra vypadá celkem normálně. A na první pokus jsem myslel, že se to nedá vůbec hrát, ale jako podivu potom, když jsem to hrál chvíli, tak se to hrát dá. Co považuji za úplný výsměch, to je to, že se mi hra resetne, když zabiju dost. Jo, vlastně ono se to předtím resetlo. Ale to jsem musel dojít na tu základnu, že tam to zjistí, že už to nejde dohrát. No jasně. Takže to bylo možná ono, že jsem jich tolik zabil a už to nešlo dohrát. Takže i když tam zbývá, i když jich tam zbývá míň, než můžu doníst do té dvacítky, tak normálně pokračuju, až teda je vyložím a potom mi to řekne, hele, už jich tam není tolik, abys jich měl 20, takže je reset. Tak to je úplně výsměch, jo. Člověk se tady snaží. Pak omylem někoho zasedne a hra mu řekne, no tak ti to resetnu od začátku, ale životy máš podat, kolik jsi jich měl. No. Tak to je jedna věc. Ale chápu, že to udělali kvůli tomu, aby hráči donutili prostě dovíst ty lidi živí, že jo. Jinak by je tady zašlapal všechny a šel do dalšího levelu potom. Ale šlo to udělat určitě nějak líp. Že by tam mohli třeba furt líst. A ne, že mi to resetne z hru. To mi může dát rovnou game over a můžu hrát od začátku. Takže tohle nevím. No ale to ovládání je takový hrozně zpomalený. Celá hra se zpomaluje. Takže to není úplně dvakrát příjemný. Střílí to dost pomalu. Pamatuju si, že na automatu to střílilo krásně rychle. A co se týká toho, že mám jako se někam dostat, tak to je o tom, že mám dvě taktiky. Jedna taktika je bejt úplně nahoře, co to jde nejvejš, letět a střílet. Tím pokosit všechno, co je na zemi. A druhá taktika je, když proti mně nahoře vyletí stíhačka, tak rychle dát zpátečku dolů. A tím se tomu vyhnout. Pokud mám rychlý reflexy, nebo ona náhodou později vystřelí, tak mám šanci to přežít. A to je jediný. O co se tady mám snažit. Co jsem z toho pochopil. A to funguje pro level 1. Pro ten level 2 tam to asi nefunguje. Že? Tam byly ty lodě, které měly ty děla vejš. A tam už mě to zabilo taky. Takže nevím, jaká tam dál má být taktika. Ale tady mi přišlo, že jediný, co má smysl dělat, je tohleto. To je docela dost málo teda. Kdyby to bylo třeba jednodušší, tak by to bylo lepší. Že by se tady dalo i něco jiného dělat než tyhle dvě věci. A další věc, co mi vadí, to je tady na té základně. Že už jsem doma a oni tady jezdí nepřátelský auta, lítají nepřátelský stíhačky a zabíjí mě. A stalo se, že jsem vez 8 lidí, už jsem byl doma, už jsem si chtěl sednout. Přilítla stíhačka nebo přijel jeep a odprásk mě.
to není dobrý. Škoda, no. To je vždycky škoda, když je takováhle hra, která je vidět, že to není blbost. Že je to docela hezký, hratelný. By to mohlo být. Ale z nějakého důvodu prostě si řekli na to kašlem. Podle mě je to díky tomu, že tu hru zadali někomu, aby ji předělali na NES z automatů a hotovo. A už se nestarají, jak to bude vypadat. No. Nebo tomu ani nerozumějí, že jo. Škoda, no, protože vypadá to, že by to mohlo být krásně hratelný. No. Stačily by malý změny udělat. I kdyby se to furt dál zpomalovalo, tak by to ještě šlo. Ale takhle je to horší. No. Ale zase na druhou stranu, když jsem to zapnul úplně poprvé a během 30 sekund jsem skončil všechny životy, jsem si říkal, že je to kandidát na odpad, na hodnocení odpad. Ale teďka už mi to nepřipadá. Už mi přijde, že je to lepší hra. Kdyby si dali trošku záležet, mohla to být super hra, ale takhle jenom budu hodnotit jako průměr. No. A dokonce, i když na začátku jsem myslel, že nemám vůbec žádnou šanci, tak teďka už to vypadá, že mám šanci se dostat do druhého. Kdybych chvíli ještě zkoušel tady tu taktiku, která mi nepřijde ale dobrá. Prostě letět jenom nahoře a čekat, jestli tam vykoukne stíhačka nebo ne. To je o ničem. Ale pořád bych měl tímhle způsobem šanci se dostat do toho druhého levelu. A tam nevím už, co bych měl dělat. Ale třeba je na to jiná taktika. Jo? Ale podle toho, co jsem tady zkusil, tak když letím nízko, tak mě sestřelejí ty raketomety, co tam jsou. To mě nesestřelejí, jenom když letím nahoře. Takže jako jaká jiná taktika tady může být, nevím. No, takže já to vypínám. Nečekal jsem teda, že se dostanu do druhého. To na automatu, já jsem to teda na automatu asi moc nehrál, jestli vůbec. A do druhého jsem to tam snad ani nikdy neviděl, nebo já nevím. Takže za mě úspěch teda. Ale na automatu by to bylo určitě těžší. A to říkám i s tím, že jsem tady umřel do 30 sekund. Protože tady se aspoň dala využít tato taktika. Tam teda nevím, jak říkám, já jsem to tam moc nehrál, no, ale docela bych se divil, kdyby tam šla takováhle taktika použít. Takže já vypínám. Vylocuju hru na příště. Tohle byl Choplifter. Škoda, že to není trošku vymakanější. No. Odečtu posílení platform. Tady ten NES už začíná mít na mále. A vylosuju platformu. Ale nejdřív to tam zadám. Tak. Ze který budu hrát něco příště. A co pak to bude? Nebude to náhodou zase NES? Náhodou, ku podivu, ne. Bude to Mega Drive. A co pak to bude Mega Drive? Co pak to bude z Mega Driveu? Se dozvíme právě teď. Psycho Pinball. Psycho Pinball. Tak tam je celkem jasný, co to je. To budu pinkat kuličky zase. Zřejmě to bude něco lepšího. Ale vylosuju ještě dva náhradníky. A první je Enforcers. Tak to nevím, ale zní to dobře, jako nějaká pořádná střílecí plošinovka. A druhý náhradník. Hyper Marbles. To vypadá jako nějaký kuličky. Nějaká logická hra. Ty skleněnky s těma barevnýma vnitřkama. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Můžete mě tam i podpořit nějakou menší částkou, za to získáte možnost zvolit si platformu, kterou podpoříte a ta se bude častěji šlosovat. Zároveň dostanete odznak tady pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou vaší.
A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště to bude na Mega Drive Psycho Pinball, takže když je to na Mega Drive, tak to bude mít nějakou lepší grafiku, bych řekl. A Psycho. Já jsem minule hrál nějaký pinball na něčem a nevím, jestli jsem to hrál na video. Asi jo, jo, to jsem hrál na video. Aha, tak to nebude ono. To byl ten pinball a ten nebyl moc dobrý. Na motivy nějaký hudební skupiny. Vůbec to s tím nemělo nic společného pomalu. Takže tohle bude určitě lepší. No uvidíme. Je vidět, že je, tady že je to rozdělený na módy. To bych ještě mohl upravit, protože to je Zortax máme. Takže to znamená, že tam budou nějaký módy. A to znamená, že ten Psycho Pinball bude v seznamu dvakrát. Se podíváme. Takže jednou bych ho odstranil. Psycho, no jo, několikrát dokonce. To jsou asi 4 stoly. Takže já tyhle ty ostatní odstraním, protože to je ta samá hra. Odstranit, kde to máme. Asi nevidím. Je to tady vůbec? Z řádky, tak. Zůstane tady jenom tenhle jeden. No a ten budu hrát. Takže už víme dopředu, že jsou tam 4 stoly různý. Takže uvidím. Řekl bych, tuším, že to bude něco lepšího. Tak snad se nebudu mailit.